dokáže prasátko Pepa dohrát Minecraft a zabít Ender draka. Děkuju, Sequence. Máme tady prasátko Pepu a je na Minecraft blocích, kam má na mí... Řeno, jak spadl na zem a rozplácel se. A ten Steve si to maso vzal, asi se chce najíst. A respavlo se, to je jasný, že se respavlo, je to Minecraft, v Minecraftu se vždycky respavnete. Lama do něj plivla. OK, prasátko Pepa, loví slepice. To je jako i prase slepice, já myslel, že prase nejí slepice, a teď se dokonce slepic bojí. Co? To je ovce, nice. Co bys to ovcí dělat? Uo, to prase je docela zlý, to bych nečekal, že bude prasátko Pepa až takhle zlý lidi. Těží dřevo, těží hlínu a někdo střel do hlavy. Skeleton! Zabij toho skeletona, dělej prasátko Pepo! OK, má wooden sword! A je po něm. Bohužel, to liční pouš nepřežil, to je propik. Počkat, oni jdou proti sobě bojovat, nebo jsou kámoši? Láva, skoč do lávy! Ono to fakt udělalo, když pak zemřel. Ta žirafa měla diamanty! To jako ukradla diamanty Iron Golemovi, nebo co, že jí naháněl? Tady je kejvka. OK, jde do kejvky. Co tam bude, až tam bude? Ta kejvka vypadá docela dost cool, lidi. Ty jo, musím říct, že vypadá hustě. To je spíš tempel, ne, než kejvka. OK, jeskyň pavouk. Utíkej práse, utíkej hontě pavouk veliký. To je takový ideální song na tohle, ty jo. A tady panda. OK, oni mají bambus. Pam. Panda se naštvala. Prasátko Pepa naštěstí přežilo. Kam se vykopalo, tyjo? Rovnou do úlu. Jak odbouchlo to tu včelu, to si děláte srandu. Těch má na takhle obličej, co to je ten nechutný. Fuj, prasátko Pepo. To nevypadá moc dobře. Koukněte, se tam je kravička. Neříkejte mi, že tu kravičku zabije. Ona se tam jenom tak nevinně stojí a to prasátko Pepa mě takhle zezadu. Jasně, že ji zabije. To si děláte srandu. Prase, dvě prasata, dva nejlepší kámoši od teď asi. Jak na něm jezdí, jak úplně řve, sep, co dělá v Minecraftu sepi, jak proboha, tak to už nechápu vůbec. Co to má za potion? Ten sepiak je jako vička, jo? Jako trošku to odpovídá tím výrazem v obličeji a i nosem, ale jo, je to docela vtipný. Ten vesničan asi hodně chodí do fitka. Ten vesničan na steroidech, lidi. On dokonce dokáže hýbat prsama, tyjo, tak to je hustý. To ty fitness lidi občas dokážou, tyjo. Ne, jak je rozbitý. Chudák rozbil vesničanovi střechu. Dal si maso a co by v té čestce? Vesničan tam spí a pořád si ho nevšiml. On chce si vzít emeraldy, prasátko Pepa, chce si vzít emeraldy, předpokládám. O, tam jsou emeraldy, meč a chleby! Oh no. Villager se neprobral, ne, neprobral, tak to je dobrý. Co je tady tohle? O, tom to nic neudělalo. Iron Golem, zdrhej, rychle! Rychle zdrhej! Rychle utíkej! Prasátko Pepa neví, co čeká. Iron Golem ho zabil na jeden hit, ne? Ty si už těží kámen, paráda, konečně má ironovej pickaxe, konečně se trošku posunul, tyjo. Už to bylo fakt nudný. Creeper, snad nepůjdeš do Creepera krumpáčem, to je jasný, že ho nezabiješ. Prasátko Pepo, přemýšlej. Jako je to celkem noob, prasátko Pepa, čekal bych, že bude lepší. Co tam dělá ta, co dělá žirafa pod zemí? What? Každopádně prasátko Pepa jde těšit další strom. Je v kejvce? Ne, už přestaň, nekopej jednakrát je, já jsem ho varoval. O můj bože. Tohle je o 6 měsíců později. Creeper! Jako neříkej mi, že po 6 měsících nemáš zatím ani první diamanty, jestli to tak fakt je. Tak děláš něco špatně a v Minecraftu by ses měl zlepšit, prasátko Pepo. Má diamant! Má první diamant za 6 měsíců hraní, to není moc dobrý, ale tak ne každý je profík lidi jako my. OK, pozor, tam je zombík. O, už má full dia, jo, hustý, to je docela dobrý. To je zombie prasátko Pepa? Co tam dělá zombie prasátko Pepa? Dokážete mi to někdo vysvětlit, tomu nerozumím. O, OK, prasátko Pepa už má celkem skill, už je lepší než předtím. Jak se vystavil rychle nahoru, docela hustý. Co bude dělat? OK. Sejmul je easy. Oh no, Phantom! Ne! To si děláte srandu, takhle hloupě zemřít! O můj bože, tohle je další den, jo? Co se bude dít další den? Jde si pro ty věci zpátky? Jasně, že si pro ně nešel, asi se nespavnuli, takže nemá full dia. A teď mu ještě kráva ukradla loď! To si děláte srandu!
prasátko Pepa bude asi hodně smutný, že přišel o full day, ale já na jeho místě bych taky byl smutný o full day a to zamrzí, když to ztratíte. Kdo by nechtěl mít full day? Každý chcete mít full day. Co je tady tohle? Full iron, co to je za zvíře, liška? Fox. Je to liška. Ta kráva se jí tam moc nebála. Čekal bych, že třeba uteče. Ale zase nechtěla si skákat do vody. Prasátko Pepe pod vodou, OK. Tady tohleto monstru úplně nesnáším, lidi. Prasátko Pepo, běž od něj pryč. O, už dostává. Pam. Pam. Ryby. OK, ty ryby odtáhly pryč. Kde je teď? Fuj, v bažině. Jak se tam můžeš koupat v té vodě? Tam jsou slajmové, to je nechutný. Já bych do té vody teda fakt nevlezl, je úplně nechutná. Fuj, to prasátko Pepa sežralo žábu. Chce se mi trošku zvracet, když to vidím, lidi, já bych žábu do pusy nedal. Co tam dělá Kermit? V tom baráku má žít Vička. On praskl, teď nevím, co se stalo. Mě propik a má zase Diamond Armor. Oni jdou bojovat, ježiš, jasně, že dostal. Ten propik má docela divný obličej. Co se děje teď? OK, traduje. Co si vezme? Co si chce vzít? Když je úplný bordel, to nekupuj! To nekupuj, to je ten největší trash, co se dá najít! To jsou ty nejvíc random bloky! Proč to koupil? Proč to koupil? To nechápu. Ty nejhorší bloky, co se dají v Minecraftu najít a prasátko Pepa to prostě koupí ještě s radostí a má z toho radost, že se to mohlo koupit. Já fakt nevím, jestli to dobrý hráč nebo špatný hráč, lidi, když to pozoruje, mi z toho trošku smutno. Jak dostává, papa. OK, radši zdrhlej, myslel si, že bude čekat stejný osud. On má creepy hlavu, aby po něm nešli, to nevím, jestli bude fungovat. Ale jo, funguje to. Paráda. To je jeho barák, jo, jako docela dobrý, mohlo to být mnohem horší. A už jde spát. Doufám, že přežije do rána, přežil do rána, vypadá to, že jo, ty jo. Prasátko Pepa přežilo. Už si můžeš sundat tu masku. O, co to je? Kdo na něj míří? Prasátko Pepa v té masce vypadá docela dost nechutně. O, to jsou pilidři. OK. Tak tohle nemá šanci přežít. Zdrhej pryč, Zase ho zabili. To snad ne. O, už má zase full dia. Let's go. Takhle se to dělá. Těží si stromy. OK, co kraftí meč? Nice. S diamantovým mečem už tě neporazí snad nikdo. Možná tak vitr. Ten by tě mohl porazit nebo tak, ale tady v Overworldu asi ne. On nechce zabít. Jako to by mohl dát, má full dia. Jo, proč ne, proč by to neměl dát? Už na ně běží. O, ten pokřik není moc děsivý, čekal bych to trošku víc epický, lidi. Tohle je spíš takový, já nevím, no trošku trapný. Utíkej, pozor, pam, easy, parádička. Každopádně ještě musíš zabít tohle monstrum, do něj. Jak to prasátko by odletělo daleko, co to bylo? Chudák. Jak letí? Kam až dopadne? Nedopadni na to prasátko hlavně. O, co to je za díru? Ježiši, to vlastní praso zabilo, to si děláte srandu. OK, oni mu zpívají na počest, že zemřel, to je hezký, to je roztomilý, to je krásný, to je sladký. Co bude teď? O, proč tam má tolik kámošů? Kde se vzali? Už dohrejte Minecraft, prosím tě, Pepo, jo? Zatím ses nedostal ani do netru, hele. Nejseš moc dobrý. Sepiak, co tam dělá ten sepiak? Co tam dělá? Oni mu ničí barák? OK, teď už se rozjeli, teď už se rozjeli. Tohle je asi speedrun. To vypadá jako speedrun. Oni nemůžou, proč nemůžou skopat stromek? To vypadá jako speedrun úplně. Oni úplně speedrunujou. To jsou prostě pět speedrunnerů, který se to snaží dohrát. Je tam voda? OK, prasátko Pepa. Tak tohle bych od něj nečekal, že tohle dá. Že dá prostě boot clutch. Tak to bych fakt nečekal, prasátko Pepo. Like za mě. To bylo hustý, tohle bylo hustý. Tohle bylo fakt hustý, že to dále jako, jsem myslel, že je noob docela. A tohle bylo dobrý, jako, já to taky dám, ale jo, ale když to dal on, tak proč ne. Teď tady rybaří. Co rybaří? Co tam bude, jo? Nějaká ryba, asi losos. Kam plujou oni? Ono to prasátko Pepa spí? Ono usnulo během rybaření, jako to se občas stává asi lidem. Jo, že když rybaří, tak usnou, protože rybaření je takový zdlouhavý, chillový. OK, už se to posunulo. Udělal si iron pickaxe, iron match. Nezabij!
O, dobrý, já jsem se bál, že tu krávu zabije. A ta kráva spíš málem zabila jeho. Co bude teď? Kam jdou? Už jdou do netru? Kam jdou? Do netru nebo? Co to je za slepici, to je odporná? Ona má diameč? OK, ancient diameč. Co za to stálo, jí se jmout? Pam, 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 všechno tady vykělí. Co se děje? Co se děje? George. To je George? Proč ho chce zabít? Proč ho chce zabít? George. Já myslím, že spolu spolupracuju, tyjo, nevypadá to tak. Možná je prasátko Pepa Hunter. Nebo impostor. Že se rozhodl takhle zabíjet, nevím, ale... OK, utíkaj jednakrát jedna podzem. Ne, Enderman! Ježiši, jak to, že jsi to nedal? Jak to, že jsi nedal MLG Water Bucket? A žere rybu? OK, ta ryba ho vydílovala. Asi měl půl srdíčka. To je minecart? Co tam dělá minecart? Kam to vede? Kam ten minecart vede? Oh, pozor! Nevšiml jsi ho, když ho přejel, ujel ti, on tam stál na boku, ježiši, prasátko Pepo, rozlížej se, když přejelí do toho, koho chceš zabít, nesrazil z prase, prorazil z barák. On vykopal villagerový postel a pak ho chtěl zabít, Iron Go, on mu uřízl nos? Oh můj, wow, wow, full dia, OK, ne, přežil? Přežil nebo ne? Doufám, že ten loot vzal, tyjo, protože to bylo hodně OP loot. Jo, podařilo se mu to. Konečně máš dobrý loot, tak teď už neumři a jdi zabít Ender Draka, jo. Teď už to máš šanci konečně dát, hele. Dokonce máš i kamarády. Dá to nebo ne? Ne, to jsou Huntři asi, ne? Oni ho chcou zabít, nebo jsou to jeho kámoši? Jsou to jeho kámoši? On před nima zdrá, takže to jsou nepřátelé. Jde jednakrát jedna nahoru, parádička. Nemají luk? Nemají luk. Vypadá to, že nemají luk, takže to je dobrý. Staví se, on už jde do endu. Konečně už se to naučil trošku hrát a jo, vypadá to, že už to zvládne. O, pozor! Dozad jdou, dozad! Dá bucket? Máš water bucket, doufám. Paráda! A je ve vodě. A teď zdrhej, rychle. Jako musím říct, že prasátko Pepa se celkem zlepšil. Od začátku to byl úplně noobák a teď už mu to docela jde. Věřím, že toho draka může asi zabít. Jo, má docela dobře nakročeno. Snaž se, prasátko Pepo. OK, už je na pevnině. Let's go, máš na to, věřím ti. Je to jako 1 vs 4, což je docela dost OP. Už je do netru, parádička. Čemu se smějou? Čemu se smějou? Není to vtipný, on vás poráží. Wow, jak je zhodil do lávy. A odportal se pryč. Paráda, už je v netru. Udělá tam nějakou past? Neudělá, radši zdrhá. To je chytrý. Pilíři. OK, stav se, rychle. Gast! Oh můj bože, na něj musíš na dálku. Ne, pozor, ať to po tebou neodpálí. Oh no. Wow! To si děláte srandu. Prasátko Pepa je takhle OP, že v takovéhle situaci si prostě položí loď a na té lodi odletí pryč. OK, podcenil jsem tě, kámo, podcenil jsem tě, seš fakt dobrý. To je úplně jak dream... Prostě dream play, jo. OK, dá tohle prase. Wow. Prase se rozjelo. Dá si speedku. Oh! Tohle je hodně hustá bitva. No tak, ukáž se, prasátko Pepo. Kolik máš poušnů? To byl poison a instant damage bez tak, takže to zabilo na hned. Dost dobrý, musím říct. Čestka? OK, Goldy, ty nemáš nic zlatýho a to nemůžeš otvírat. O, už tradeuju za Ender Pearly. Už tradeuju poslušně. Hodně dobře to zvládl tyhle situace v netru. Musím říct, že to mi fakt nečeká, že prasátko Pepa bude takhle dobrý. Jo, hodně dobrý. Fakt mega skill. To jsou prostě ty dny, co ten Minecraft hrál, tak se vypiloval. Tolik Ender Pearl! To je Dreamlag! Prasátko Pepalak! On teď se už neříká Dreamlag, ale prasátko Pepalak. To bylo fakt dobrý. OK, kam má namířeno? Pozor, jdu ti dozad! Pozor! OK, zdrej! Magma Cube? OK, skákej! Zhoď je! Nemá... Nemá TNTčko?
co dělají, utíkej. Parádní, parádní, hodně dobrý, hodně dobrý. Gusty, jo, teď potřebuje Ender, teď potřebuje Blaze Rody, takže musí zabít Blaze. Blaze Rody už má. A může dostat portál, yes! Pojď zpátky, rychle, rychle, než tě doženou. Oh no, jdu hned za tebou. Jdu hned za tebou. Kde on je? Kde on je? Kam se schoval? OK, on se před nima schoval, aby ho ztratili. Parádní, chytrý. Tohle bylo dobrý. A dej jim dozad. Nice! Ten zdrhl radši. Už si udělal Ender Pearl, let's go, už má Ender oči. What, takhle se ho nepoužívá, ale to je jedno. To radši nebudu nic říkat. Už je do endu, paráda lidi, on je fakt dobrý, už hledá stronghold. Já jsem věřil, že to dá, jo, moc mu to začátku nešlo, ale uvnitř sebe jsem věřil, že to zvládne. Jako podkopal. Clever play, hodně chytrý. Kam má namířeno teď? OK, už je dál, skáče tady, nice. Tady tyhle ty. Ne, snad tě nezabijou. Snad tě nezabijou kozy. Co děláš, prosím, běž do endu a nestrácej s nima čas. Parádu, že ve strongholdu. Teď už jenom najít to, teď už jenom najít portál. Kolik je tam skeletonů? Zdrhej, zdrhej, zdrhej. Prostě se otoč a utíkej rychle do portálu, kámo, oni jsou ti v patách. Co dělá, já chci, aby začal utíkat radši. What, oni čekají u portálu, děláte si srandu? Počkat, on jde takhle vrchem, to je geniální. To je geniální. On to aktivoval a skočí dolů. To je genius. To je geniální. To je prostě dream play, dream play. Co jiného mám říct? Koukněte se, už je v endu. Tam je drak. OK. Tohle bude dost napínavý. Tohle bude dost těžký, ale já věřím, že to dá. Ukaž se, prasátko Pepo. Už jde ničit první věž, parádička. Tohle je hodně napínavá bitva. OK. Jedna, druhá, třetí. To je dobrý skill, pozor. Water bucket. Oh můj bože, to je profík. A jde mu do hlavy. Ne, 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 nesmí ho zabít. Nice. Jednou sejmul. Postel. Wow, let's go. Prasátko Pepa to zvládl, lidi. Děláte si ze mě srandu. On je hodně dobrý. Oni ho zabili až teď a to už je pozdě. Prasátko Pepa je hodně velký profík. Klikněte dole na tlačítko like a kupte si můj boží merch.